důsledku větrné eroze, v důsledku vodní eroze, protože voda prostě nemůže nikam odtýct. A navíc nám poskytuje v průběhu celého roku dostatečnou zásobu hnojiv, ať už opadem listů, anebo z tvorby kořenů, které zůstávají na pozemku. To je systém, ke kterému si dobré dostat. Výhodou tohoto systému je, že pokud máme dobytek, tak jak to dělali naši předkové, nesesečeme celý lán, ale sečeme si průběžně. Tudíž hmyz, který zde žije, může v pohodě migrovat. Já to useču tady, on přiletí sem, tady mu to useču a mezi tím tady už mi to zase začíná nakvítat. Takže takovým způsobem mám zásobu pro dobytek v průběhu celého roku vegetačního, čerstvé píce a mám i dostatek plochy, kde můžu nadělat seno. Kvalitní seno, vojtěžkový seno, který potom krmím přes zimu. Takže nepoužívám vůbec trávu. Prostě není potřeba používat trávu, když máme telinu. Tráva je méně výživná, není důvodná. A pokud nám zbyde nějaká plocha pro trávu, tak tam prostě vysadíme nějaké byliny, louky, časem příroda do toho a dá zase jakoby nějaký keře, nějaký stromy, vznikne nám tam nějaký remízek. Můžeme to prořezat, máme dříví prostě a ta krajina kvete. Máme tam velké množství prostě rostlin, které nám tam nakvétají. Jinak vlastně, co se děje u nás v současné době, celá republika je posekána ve dvou termínech, je to jarní nebo letní termín a podzimní termín. Hmyz umírá. Nemá kde žít, protože když posečeme celou republiku v jeden den, kam můžou přeletět, kde budou půl roku hledat potravu, hmyz, který potřebuje nektar a pilu. Nemá kde, umírá. Takže nám za posledních 30 let umřelo v krajině 80% veškerého hmyzu a v důsledku úbytku hmyzu nám zemřelo na polních oblastech 32% ptactva. V lesních oblastech je to 16% veškerého ptactva, což je, si myslím, docela šílené. Když k tomu připočteme úbytky zvěře na silnicích, tak je to nějakých 560 tisíc ježků každý rok, to je nějakých 300 tisíc zajíců, myslím, 80 tisíc nebo 50 tisíc srnců. Prostě šílená čísla. A je to právě v důsledku samozřejmě lidské činnosti a lidské nenasytnosti. Protože hlavní příčinou veškerých problémů, které v přírodě přinášíme, je obžerství. Chceme víc, než potřebujeme. A teď se vrátíme teda k tomu, jakým způsobem pěstovat ty zdravé, krásné stromy, které pro tu krajinu přináší užitek, a nejen přírodě, ale i nám. Takže vybíráme z matečných stromů. Jsou to prostě stromy, které nám dávají osivo, které se nám líbí, poskytují nám plody, které jsou chutné. Získané osivo vysušujeme a skladujeme. Tohle vás je jenom spíš tak orientačně, kolik semen je v jednom kilogramu. Například v jednom kilogramu je... Málo jsem na někoho. Ne, to je v tisících. 20 až 40 tisíc, jasně. No, takže to máme orientační, když například my tohle používáme, protože vlastně děláme jakoby podnože, děláme generativně množený stromky a děláme jakoby velké výsevy. To se pak můžete podívat u nás na webových stránkách. Takže vy máme prodáváte jako popsaný. My to rozdáváme. Prostě stromky rozdáváme, jinak jako nějakých 10 korun jako prodáváme, ale máme hromadu akcí během roku, kdy to rozdáváme, třeba den sázení stromu nebo na farmářských trhách, nebo když jedeme do škol, tak tam třeba, teď jsme sázeli v Olomouci, tak jsme dali vlastně škole, darovali 9000 stromků, takže takovým způsobem jakoby rozdáváme a když jako někdo přijede, tak jako ten stromek stojí 10 korun u nás, ale většinou jim to taky dáme zadarmo, protože tak jako se zpřátelíme a pak u jehličnanů, to je spíš tak orientační, ale to nás zajímá nebude, protože jehličnany se tady zabývat nebudeme. Těch je všude dost. No, není všude dost. No, tak jako na zahradách, myslím. Mm. Tak
hospitečně. Jako třeba já se vrátím na tom Kypru, oni vlastně neměli jinou možnost, jelikož v době, kdy začali s výsadbami, se rozvíjel i automobilový průmysl a s rozvojem průmyslu, automobilového průmyslu a spotřeby elektrické energie, fosilních paliv, začal docházet kyslík, protože Kypr je ostrov, moře produkuje plyny, protože tam je nedostatek řas, ta voda je naprosto čirá. Z jedné strany mají Saharu, z druhé strany mají Turecko a Řecko je daleko. Takže si musí vyrobit kyslík pro svoji potřebu. Tudíž vysadili na veškerý jakoby možných těch 19% borovice. Je to proto, jelikož ta borovice produkuje kyslík celý rok. Ten strom, když roste, tak vlastně do svých plet, hlavní taková činnost je fotosyntéza, kdy strom ze vzduchu váže oxid uhličitý, vdechuje a vydechuje kyslík. Uhlí je základní stavební prvek těla rostlin. Proto, když vlastně dřevo dáme do kamena, hoří. Důležité je si uvědomit, že situace se dneska změnila, tudíž uhlíku má v atmosféře skutečně obrovské množství, ale dřív stromy byly vázány na uhlí, který nám stoupá z tlení, z organické hmoty, ze spodních vrstev, a proto většina stromů, většina rostlin váže uhlík, jakoby vdechuje tou spodní stranou listů. To je jenom tak, už dneska vdechují prostě uhlík z atmosféry. Ale co je na tomhle obrázku nejdůležitější? Ta produkce oxidu uhličitého. Když spálíme 1 kg fosilních paliv, zhruba je to jakýkoliv, tak musíme spálit 14 kg vzduchu. To je 14 metrů krychlových vzduchu. Takže jakoby na 1 litr nafty spálím 14 metrů krychlových vzduchu. To byl důvod, proč na tom Kypru skutečně začali trpět nedostatkem kyslíku. Protože prostě si ten vzduch spálili. My ten problém ještě nemáme, protože lesu máme jakoby relativně dost, ale v určitých oblastech, kde lesy chybí, Jižní Morava, Olomoucko, okolí Prahy, střední Čechy, tam Třebíčsko, v těch jakoby spodních částech, kde je to odlesněný, tam ten kyslík skutečně v letních obdobích a v zimě už jakoby se lidem už dýchá, prostě toho kyslíku je tam méně, to už cítí do vzduchu. Takže to je důležitá věc, proč zase pěstovat ty stromy. Tak, já můžem pokračovat. Tak, dostávám se k té stratifikaci, protože většina těch rostlinek není původní, ale přišla na naše území, ať už s římskými legiemi, ještě v době, kdy na našem území žádní Slované nežili, žili tady Keltové, Římané, teda Germáni, tak Římané na rozkaz svého císaře přinášeli sebou osivo do naší země a rozpěstovávali to v oblasti Jižní Moravy, Věstonic. Potom další vlna přišla s obchodníky. Když sem přišli Slovani, tak vlastně Slovani se stali jedními ze známých otrokářských národů tady v té lokalitě a jelikož tato lokalita už byla docela známá, tak sem přicházeli i kovkopové a hledali zde vzácné druhy kovů. S nimi přicházely obchodní karavany, zakládaly se osady, první města, šířilo se křesťanství. Ale došlo k tomu, že s lidmi z jihu přicházelo právě i další osivo, takže se do naší krajiny postupně dostávaly stromy a jak lidé postupovali na sever, tak samozřejmě došlo k tomu, že rozpěstovávali, přepěstovávali ze semen dané stromy i v severnějších oblastech. Největšího ovocnářského boomu se v Čechách zažíváme v době Karla IV., kdy začal zakládat první matečnicové sady v okolí Prahy a s tím je spojena populační exploze v Čechách. Protože najednou bylo dost ovoce, dostatek vitaminů, lidstvo bylo zdravější, méně dětí umíralo a došlo prostě k první populační výrazné explozi. Samozřejmě
měli o to zájem i šlechtici, takže ovoce se dostává na šlechtická sídla, ze šlechtických zahrad se dostává postupně i do zahrad jako jejich poddaný. Významným šlechtitelem v Čechách byli františkáni, kteří přicházeli z Itálie s rozšířením františkánského řádu a přinášeli sebou osiva, i absolutně neznámá, jako mervníky v Broskve. Pěstovali je na svých zahradách, rozpěstovali je téměř do všech nadmořských výšek u nás, máme Broskve ve Fulneku, byli v klášterní zahradě, dokud jeden malý architekt, ambiciózní, tu zahradu celou nenechal skácet a vysadil tam moderní park. Takže takových zahrad zmizelo skutečně hodně, díky dotacím zmizí nám z krajiny velké množství zajímavých genetických odrůd. Velice zajímavou oblastí se v Čechách stalo Vlašsko. Jsou to vlastně Italové, kteří migrovali v důsledku válek Rakouska-Uherska s Itálií, tak ty oblasti před tou válkou vždy byly vysídleny a ty Italové byly posíláni na naše území. Takže Vlachové k nám přinesli vlašský ořech, obrovské množství nových odrůd a druhů švestek a další ovoce. A proto, když se podíváme na nějaké dokumenty nebo i zápisy, kronik z oblasti Valašska, zjistíme, že se zde často píše, že vesnice nebyly téměř vidět. Z vesnic byly patrné pouze stromy a vesnice působila jako jednolitý vegetační blok, jako vesnice byly skryté prostě mezi stromy, mezi kvetoucími stromy a od nich se paprskovitě rozbíhaly prostě na všechny strany právě ty zmiňované řady. Takže to oni přinesli sobě, sebou, byl to nejideálnější systém, protože nevyžaduje žádnou závlahu, nevyžaduje pesticidy, herbicidy, rodenticidy, nikoticidy, protože skýtá dostatečné množství útočišť hmyzu, dostatečné množství útočišť zvěří, je zde velké množství biopredátor a příroda zde sama o sobě vytváří rovnováhu, kterou člověk minimálně narušuje, jelikož pěstuje na té půdě souvislý vegetační pokryv. Tam je vždycky prostě ta půda něčím prostě zaplněna. Po první světové válce došlo k výrazné změně v genofondu a genotypech našich rostlin, našich ovocných využívaných rostlin. A bylo to tím, že začaly k nám přicházet nové odrůdy z Holandska, z Ameriky a vlastně vznikla většina krajových dnes známých odrůd. No, po druhé světové válce, když došlo k znárodnění, tak vznikl výrazný problém v tom, že najednou lidé, kteří chodili do krajiny pro ovoce, o tuto možnost přišli, protože došlo k prvnímu rozorání, stromy se znárodnily a lidem zůstaly malé zahrádky. Mnoho lidí odešlo z vesnic do měst, byly první jakoby, migrace významné do měst, protože zakládal se průmysl, školství, bytová infrastruktura a mnoho lidí odešlo tedy do měst. No, ale ve městech stále chtěli něco pěstovat, ale dostali pouze malé zahrádky, vznikaly zahrádkářské kolonie, i ve vesnicích dostali ty záhumenky. A bylo teda třeba vytvořit nebo najít ten nový typ stromu. Samozřejmě byl to ten typ stromu, o kterém jsem vám řekl. A ten je v naší krajině nejčastější. Bohužel tu krajinu má minimální význam, má velký význam pro člověka, jelikož můžeme naplnit obchody, můžeme si naplnit sklep, ale můžeme ho naplnit i tím stromem, který pěstujeme na, jako generativně. Na tom hlubokém kulovém kořenu, s krásnou pyramidální korunou, protože tady nám svítí sluníčko, tady nám dozraje jabko, ale tady bude třeba až o měsíc později. Tudíž je to pro nás výhodné, protože máme stále čerstvé ovoce. A pokud těch stromů máme víc, máme ho dostatek, můžeme je moštovat, můžeme uskladňovat, ale obrovská výhoda je v tom, že máme pořád čerstvé sbírání stromů, takže další výhoda, proč pěstovat ten typ stromu. Tady máme délku stratifikace. Je to velice důležité.